Ahoj, vítejte u mého blogu, já jsem Alex, nebo spíš se budu vydávat pod jménem Alex. Za chvilku uvidíte pár fotek, které budu dávat na svůj Instagram, různé stránky, Facebook taky bude. Poprosil bych vás třeba o ask, abyste mi tam třeba napsali nějaké otázky, které by vás zajímaly, různý témata. Budu dělat unboxingy hlavně na přípravky, třeba voňavky, pro muže, no, pro kluky. Unboxing na iPhone 6, tady bych měl mít kolem listopadu. A taky budu jezdit na různé akce, koncerty, takže bych vám přinesl nějaká videa z koncertů, z Fashion Weeku a bude toho mnohem víc. Budu na nějakou dobu indisponovaný na záznamy nebo takovýhle zvukové stopy, jelikož mi kamera na iPhoneu nejde, takže musíte si počkat. Rozhodně se bude na co těšit. Děkuji moc, že jste se na tohle video podívali. Zanechte like, zanechte nějaký ohlasy a děkuji moc. Uvidíme se příště. Ahoj.